Ahoj, vítám vás u dalšího videa, moje jméno je Veronika, natáčím pro Bychličin videoblog a protože začíná léto a omlouvám se, že budu asi tak rozjařená, protože jsem se rozhodla, že budu natáčet zrovna ve chvíli, kdy mám vážně perfektní náladu. A tak teda ať se vrátím k tomu, co jsem vám chtěla říct na začátku. Protože začíná léto a já jsem u Sabinky viděla, že je v podstatě taková moje první vlaštovka, která natočila loňský tak letní čtení. Tak mě to nakoplo k tomu, že vám já ukážu svoje knížky, které jsem si připravila na léto. Začnu teda dětskýma knížkama, ačkoliv měla by se mnou natáčet Johanka, ale Johanka tady není, Johanka je u babičky. Takže věřím tomu, že vám ani jí nebude tolik vadit, že její knížky ukážu já místo ní. Tak první knížku, kterou jsme si připravili a už jsme ji rozečetli na léto, je Ježíškova košilka. Ačkoliv Ježíšek, samozřejmě všichni víme, že chodí na zimě 24. prosince, tak tohle knížku vydal Albatros na jaře někdy, nebo v květnu, nebo nevím. A je to soubor básní. Jsou to básničky od Jana Zahradníčka. Je to o Ježíškovi, je to samozřejmě teda s biblickou tématikou, ale jsou takové lehké, jemné, líbí se nám a my jsme prostě chtěli zkusit poezii a podle mě poezie patří k létu, protože to má člověk takovou hezkou, příjemnou náladu. Takže kdy jindy začít básněma, než v létě. Druhá knížka, kterou máme připravenou na léto, je Tajemství srdce a to proto, že se mi strašně líbí, že by to mohl být asi trošku historický román pro děti. Vydala to taková ta edice České televize, prodávalo se to v Penny, jasně, za pár korun. A já si myslím, že se na ní těším víc než Johanka, protože ona si k tomu nedokáže asi až tolik přiřadit ten děj. No a poslední knížka, kterou začínáme číst zítra, je Dům myšek, cirkus. Je to druhý díl tady těch krásných, jakoby hadrových, nebo plyšových, nebo nevím jakých postavičkových myšiček, které vydalo nakladatelství Meander, to vám prostě musím ukázat, to nejde jinak. No a je tam krátký příběh, což si myslím, že je ideální právě, když máte teplý večery a chcete přečíst něco jednoduchého, kratšího, ale něco takového, co ty děti zaujme. A já si myslím, že právě hezké ilustrace nebo fotografické ilustrace jsou to, co děti táhne. Takže to byly ty tři knížky, které jsme se rozhodli, že si přečteme v létě s holkama. Určitě jich přečteme víc, ale tyhle ty tři bychom chtěli určitě pokořit. No a potom knížky, které si hodlám přečíst přes léto já. Začnu hned jako první restem z minulého roku, za což se na sebe docela zlobím, protože je to knížka, na kterou se strašně moc těším, furt se po ní jako tak jako pokukuju, furt si ji prohlížím a nejsem schopná ji dočíst nebo přečíst vůbec. Je to příběh opravdové vášně. Je to knížka od Blanky Milfajtové, která je známá tím, že prostě vaří marmelády a tady ta knížka vypráví o její cestě, kdy vlastně zbalila manžela, myslím si, že byla těhotná, to teda teď si úplně nejsem jistá, jestli tady už měla dítě nebo neměla, ale teď ho má určitě, ale prostě vzala manžela, dítě, koupili si velký obytný karavan a cestovali po celé Evropě a tam vařili z místních surovin právě marmelády a o tady té expedici je tahle knížka. A vzhledem k tomu, že Mladá fronta už vydala druhý díl, který se jmenuje, myslím, Příběhy psané na vodu a ten si přeju k narozeninám, což bude v srpnu, tak už si myslím, že do toho srpna bych tuhle knížku měla přečíst. Strašně moc se na ní těším, takže ji přečtu. Ano, ale pomocnice bývá. A pak tu mám 6 regulárních knížek, které si během těch 2,5 měsíců, které léto obnáší, chci určitě přečíst, s tím, že do něj nezařazuju recenzní výtisky. Ty budou jakoby ještě taková nadstavba a tak. První knížku, na kterou se těším a kterou jsem si vlastně koupila teď nedávno, je Laguna plameňáku. Tohle by měla být historická sága z Argentíny 19. století. A vzhledem k tomu, že je trojdílná ta sága a já si koupila zatím jenom první díl, tak si ho chci co nejdřív přečíst, což znamená teď v létě, protože kdyby se mi to líbilo, tak abych to v levných knihách stihla dokoupit. Chápete tu logiku, že jo? Takže Lagunu plameňáku určitě. Opět určitě. Další knížku, kterou tu mám od loňska, je z nakladatelství Metafora a je to na lehko. Mělo by to být takový hubeníučký, kratší román o, dá se říct, o road tripu dvou zamilovaných lidí, kteří se rozhodli, že prostě si zbalí asi jenom to, co... No, takže se asi nezbalí vlastně. Prostě mají jenom to, co mají na sobě a vydají se
na výlet, na cestování, prostě vydají se na cesty a kam až je to dovede a s jak velkým množstvím věcí člověk musí operovat na cestách, tak o tom by měla být tahle knížka. Teda aspoň doufám, chápete, já a anotace. Knížka, kterou prostě musím přečíst, protože to dýchá létem a je to od mojí oblíbené autorky Joanne Harrisové, je to Ostruženové víno. Tuhle knížku jsem si sehnala na databázi knih v bazaru za pár korun a je to vyprávění o dalším pokračování známých postaviček z románu Čokoláda. Takže tam opět se setkáme s lidmi, kteří se vyskytují v Lanskenetu a v té mojí oblíbené čokoládové trilogii. Takže Ostruženové víno podle mě bude krásná oddechová knížka a to prostě úplně láká k tomu, aby si ji člověk přečetl právě na léto. Jsem chtěla říct na podzim. Blbost. No a ještě jednu takovou krásnou oddechovou knížku, která dýchá právě létem a Francií a hlavně jižní Francií a je to Jak voní tymián od Marcela Paňola. Doufám, že se čte Paňou. Tohle by měla být knížka právě o Provence, o štěstí, o životním štěstí, o takové té harmonii, o souznění přírody a člověka a o tom, jak v jednoduchosti je skutečně krása. A tohle to je, v podstatě se to dá trošičku zařadit už mezi klasiku, ačkoliv takovou tu novodobější klasiku. A protože já mám klasiku ráda, tak jsem si zařadila ještě dvě knížky, které jsou právě klasické. Jedna z nich je typická klasika, je to Římanka od Alberta Moravy. Je to hlavně proto, že já miluju Itálii a kdybych nemilovala Českou republiku tak, jak ji miluju, a měla bych si vybrat zem, ve které bych chtěla žít, tak by to byla zaručeně Itálie, protože mi je asi nejblíž svojí kulturou, je mi nejblíž uměním a je mi nejblíž temperamentem místních lidí. Od Alberta Moravy jsem četla už Horálku, myslím pár let zpátky a strašně moc se mi líbila. Zároveň jsem viděla i film černobílý, strašně moc vám ho doporučuju. Horálku i Římanku zpracovali, takže já teoreticky jako vím, o čem ta Římanka je, ale chci se na ní určitě podívat i v knižní podobě a proto jsem si ji zvolila na léto. A potom knížka, o které jsem mluvila už v x videích předtím, takže ta tady prostě musela být a je to Na křídle větrného mlýna od Františka Kožíka. A i to považuji za českou klasiku, protože Kožík do české klasiky určitě patří. Zase novodobé. A tohle je tedy vyprávění o životě české malířky Zdenky Braunerové. A přišla jsem na to, že kdybych nebyla tydít a četla jsem si anotaci, tak hned od začátku vím, že má ta knížka i druhý díl, protože to tady píšu hned ve třetím řádku anotace. Takže možná bych měla ty anotace číst. A to bylo všechno, co jsem vám teď chtěla ukázat. Určitě budu ráda, když se podívám na další vaše natočené tagy o letním čtením, anebo třeba i když se rozhodnete napsat článek. Takže mi určitě dejte vidět dolů do komentářů, jestli tenhle, to v podstatě není tak, protože ten tag měl ještě další otázky, které já nesplňuji. Ale ten. Takže pokud se rozhodnete natočit něco o letním čtením, anebo pokud napíšete článek, tak já se na něj určitě moc ráda podívám, dejte mi odkaz dolů do komentářů. Pokud jste něco z toho četli, chystáte se číst, anebo nebudete natáčet a jenom mi prostě napíšete, jaké knížky teď čtete, tak budu strašně moc ráda za odezvu. Mějte se moc hezky, užívejte si sluníčka, má se nám zatáhnout, takže si to užívejme o to víc. A uvidíme se zase někdy příště a možná už budu vypadat jako normální člověk a ne jako myš, která dostala elektrickou ránu. Mějte se hezky, ahoj!